So we are reading from Srimad Bhagavatam, 10th canto, chapter 20, text 10. Srimad Bhagavatam, 10. zpěv, kapitola 20, slovka 10. Asannupattagaminyam Kshutranatyo Sushyati Pumso yata vatantasya Deyadravini sampada Asannutpatagaminya Kshutranatyo Nasushyati Pumso yata vatantasya Deyadravini sampada Asannupattagaminya Kshutranatyo Nasushyati Pumso yata vatantasya Deyadravina sampada Asannupattagaminya Kshutranatyo Nasushyati Pumso yata vatantasya Deva sampena sampada Asannupattagaminya Mudhyasnatyo Sushyati Pumso yata vatantasya Deva pravina sampada Asannupattagaminya Kshutranatyo Nasushyati Pumso yata vatantasya Deyadravina sampada. What for what is it? Stali se. Upatthagaminyaha. Vychylené ze svých cest. Šudra. Nepatrné. Nadyaha. Říčky. Anušušyati. Již vysychali. Umsaha. Člověka. Yatha. Jako. Asvatantrasya. Který není nezávislý. Který podléhá svým smyslům. Deha. Tělo. Dravina. Hmotný majetek. Sampadaha. A bohatství. The translation. With the advent of the rainy season, the insignificant streams which had become dry began to swell and then strayed from their proper courses, like the body, property, and money of a man controlled by the urges of his senses. S příchodem období dešťů se nepatrné toky, které předtím vyschly, naplnily vodou a pak vylily ze svých řečišť. Tak jako tělo, majetek a peníze člověka, jenž podléhá nátlakům smyslu, naberou cestný směr. Srila Prabhupada comments, during the rainy season, many small ponds, lakes, and rivulets become filled with water. Otherwise, the rest of the year they remain dry. Similarly, materialistic persons are dry, but sometimes when they are in a so-called opulent position with a home or children or a little bank balance, they appear to be flourishing, but immediately afterwards they become dry again, like the small rivulets,
and ponds. The poet Vidyapati said that in the society of friends, family, children, wife, and so on, there is certainly some pleasure, but that pleasure is compared to a drop of water in the desert. Everyone is hankering after happiness, just as in the desert, everyone is hankering after water. If in the desert there is a drop of water, there is water, the water is there, of course, but the benefit from that drop of water is very insignificant. In our materialistic way of life, we are hankering after a notion of happiness, but in the form of society, friends, and mundane love, we are getting no more than a drop of water. Our satisfaction is never achieved, as the small rivulets, lakes, and ponds are never filled with water in the dry season. Význam Šrila Prabhupáda vykládá. Během období dešťů se mnoho malých rybníků, jezírek a říček naplní vodou. Jinak zůstávají po zbytek roku vyschlé. Materialisté jsou také vyschlí. Ale když se někdy dostanou do takzvaného zámožného postavení, ve kterém mají domov, děti a nějaké úspory, vypadá to, že se jim daří dobře. Poté však okamžitě opět vyschnou, stejně jako malé říčky a jezírka. Básník Vidyapati řekl, že společnost přátel, rodiny, dětí, manželky a tak dále jistě přináší nějaké potěšení, ale tuto radost přirovnává ke kapce vody na poušti. Každý prahne po štěstí, stejně jako na poušti, každý prahne po vodě. Jede na poušti kapka vody, dá se samozřejmě říci, že tam voda je, ale užitek z ní je minimální. V našem materialistickém způsobu života, který jako poušť, prahneme po oceánu štěstí, ale v podobě společnosti přátel a světské lásky dostáváme pouhou kapku vody. Nikdy nedosáhneme uspokojení. Stejně jako se říčky, jezírka a rybníčky nikdy nenaplní vodou v období sucha. First read a commentary of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur on this verse. Nejdřív přečtu komentář Vishwanath Chakravarti Thakura. As the rivers swell with water in the rainy season, Stejně jako se řeky naplní vodou v období dešťů, they cause disturbance to others because they are difficult to cross. tak potom ty řeky způsobují potíže lidem, protože je obtížné je přejít. For one who acts independently, A ten, kdo jedná nezávisle, svatantrasya, svatantrasya, without following scriptural rules, a nenásleduje pravidla písem, his body, property, and money tak jeho tělo, majetek a peníze become a disturbance, or become a cause of disturbance for others. se stanou zdrojem potíží pro ostatní. This is a negative example. Toto je negativní příklad. Now we have also Srila Prabhupada's commentary from the light of the Bhagavad. A teď máme tady komentář Prabhupády z knihy Světlo Bhagavata. And the meaning is a little different, the translation. Překlad je udělaný trošku jinak. So the small rivulets that almost dried up during the months of May and June. Malé říčky, které téměř vyschly během května a června, They now begin to overflow their banks. začínají vytékat ze svých koryt. Like the upstarts. An upstart is an arrogant person. Like the upstarts that suddenly overflow the limits of expenditure. Podobně jako nafukaný člověk, který začne utrácet více, než má svůj rozpočet. So the commentary. One should learn gravity from the sea and the rivulet. A měli bychom se poučit, jak být vážný od moře a říček.
The sea is always within its limits. Moře neustále zůstává ve svých březích. This in spite of many rivers pouring water into the river. Navzdory tomu, že mnoho řek se do toho moře vlévá. Similarly, one should properly use the assets of life. A podobně bychom měli správně využívat různé výhody našeho života. And not squander them for purposes that have no permanent value. A nemrhat s nimi pro účely, které nemají žádnou stálou hodnotu. Uncontrolled, sensuous persons Neovládnutí smysloví užitkáři play with the assets of the body si hrají s těmi výhodami, možnostmi těla and accumulate wealth. a sbírají bohatství. But the strength of the body should be used for self-realization, not for sense gratification. Ale tělesná síla by se měla používat pro seberealizaci, ne pro smyslový požitek. Human beings have two kinds of temperament. Lidské bytosti mají dva druhy temperamentu. Some are introspective and others are extravagant. Někteří jsou introspektivní a někteří jsou extravagantní. Those who are extravagant are enamored of the external feature of phenomenal beauty. Ti lidé, kteří jsou extravagantní, tak jsou okouzeni vnějšími rysy té světské krásy. And have no insight into the whole manifestation. A nemůžou prozřít jako do nitra celého projevu. They are practically asleep to introspection. Prakticky jsou ve spánku ohledně vnitřního pohledu. And they are unable to derive any permanent value from the assets of the human body, form of life. A tak jsou neschopni získat nějakou trvalou hodnotu z té výhody lidské podoby. But one who has developed introspection is as grave as the sea. Ale osoba, která rozvinula ten vnitřní pohled, tak je tak vážná nebo pevná jako oceán. But those who are extravagant and calm are calm and quiet in sleep. A ti, kdo jsou extravagantní, Okay. ti, kdo jsou extravagantní, tak jsou klidní a tiší ve spánku. Such grave persons use the full advantage of the human form of life. A takové vážné osoby využívají plných všech možností lidské podoby života. Although the animal propensities of the body should be minimized, Ačkoliv zvířecí sklony těla by se měly snižovat. those who are extravagant temporarily overflow in material enjoyment. Ti, kdo jsou extravagantní, tak dočasně jakoby přetékají v tom smyslovém požitku. Nonetheless, as soon as the rainy season of life is over, they become as dry riverbeds. Nicméně, jakmile období dešťů skončí, období dešťů toho života jako skončí, tak potom ti lidé vyschnou znovu jako ty suché, vyschlé řeky. Life is meant for the right cause or sat. Život je určen pro ty správné cíle, neboli sat. That which exists for all time, that is sat. To znamená, sat znamená to, co existuje neustále. In the material world, nothing is sat or eternal. V hmotném světě nic není sat, věčné. But the bad bargain of the material world can be used for the best purpose. Ale
ty nevýhody hmotného světa mohou být využity, jak nejlíp to jde. The mind dedicated to extravagance is a bad bargain. Mysl, která se věnuje tomu vnějšímu, té extravaganci, je špatný obchod. But one can make the best use of the mind by introspection. Ale můžeme tu mysl využít, jak nejlíp to jde, tím, že se začneme dívat dovnitř. Citetayamanopistam staptam yena vetbhutaleshvam upagadamam dodati svampatikam. Vandeham Shiyuda Pratkamam Shigam Vaishnavam Sam Shiyupam Jagajantam Saganaragnatam Tam Tam Sajivam Sadvaitam Sardutam Pajana Saitam Shri Krishna Stanya Devam Shri Radha Krishna Padam Saganalita Shiksha Kamavitam Shri Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jatpate Gopesha Gopka Kanta Adhikanta Tapta Kansana Gaurangi Ranati Vrindavaneshri Vishavana Sutta Devi Pranamama Haripriya Vankha Kalpta Vishakri Prasanave Visha Patnam Pavanabhyo Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauravaktari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Ram, Ram Ram. Namo Vishnupadaya Krishna Vistaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namini Namaste Saraswata Devi Gauravani Pacharini Nirvishesha Srinyavadi Paskachari Jasatavadi Srila Prabhupada Ki Jai. Datta. So it's mentioned in the Bhagavad Gita that everything we do as a sacrifice without faith in the Supreme is impermanent. Bhagavad Gita se říká, že cokoliv děláme, oběť vykonáváme bez víry nejvyššího, taková oběť je dočasná. It is called asat and is useless both in this life and the next. Říká se i asat a je k ničemu v tomto životě i v příštím. But the asat, Srila Prabhupada writes here in this purport, can be used for the best purpose, the worship of Krishna. Tady Srila Prabhupada píše, když je to asat, tak se to může využít co nejlíp to jde, takže s tím budeme uctívat Krishnu. Srila Prabhupada speaks about gravity. Srila Prabhupada mluví o vážnosti. And that's also mentioned as an item in the list of austerities of the mind. A to je taky změněno jeden z bodů v seznamu odříkání mysli. Bhagavad Gita 17:16 Bhagavad Gita. Mana prasada samyat van mauna mahatva vinisha bhava samsutir ityeta tapo manasam uchyate. And satisfaction, simplicity, gravity, self-control, and purification of one's existence are the austerities of the mind. A spokojenost, oproštěnost, dvojakosti, vážnost, sebeovládání a očišťování se jsou podoby askeze mysli. So the point made is someone may suddenly become rich for some time. Bod je v tom, že někdo třeba na nějakou dobu se stane bohatý. Spends a lot of money for sense gratification. Utrácí spousta peněz pro smyslový požitek. But then soon it's finished. Ale brzo to skončí. Because
The Lakshmi is Chanchala, is going from one place to another. Protože Lakshmi je čančala, ona chodí z jednoho místa na druhé. It comes and goes. Přijde a odejde. And that's the material world. A to je hmotný svět. Bogatyah. We enjoy and then renunciation. Bogatyága. Užíváme si a potom se zříkáme. Because it's asat, it comes and goes. Protože je to asat, přichází a odchází. But in itself, this asat, there's no value. V tom asat není žádná hodnota. But we should understand whatever Krishna gives us is his property and we use it in his service. Měli bychom vědět, že cokoliv nám Krishna dává, jakýkoliv majetek, tak to je jeho a měli bychom to použít v jeho službě. And the message is don't become attached to it for your sense gratification. Ta věc je, že nebuďte k tomu připoutáni pro váš smyslový požitek. Therefore, to get the mind satisfied, the first item is simplicity. Proto, aby mysl mohla být spokojená, tak první věc je, jak je tady řečeno, jednoduchost. The basis of simplicity we find described in the Srimad Bhagavatam, first canto, and second chapter. Základ té jednoduchosti je vysvětlen v Bhagavatamu, první zpět, druhá kapitola. 1 to 10. 1:10. Kamasya nandya pritir labhajivete javata jivasya tatvajichnasya nahtosasya karmadi. So one's desire should never be directed for sense gratification. Naše touhy by nikdy neměly být zaměřeny na smyslový požitek. So one should live a simple life, a healthy life for self-preservation. Měli bychom žít jednoduchý, zdravý život jenom pro udržování sebe. Self-preservation, keep the machine nicely running, that keep the body as healthy as possible. To udržování sebe znamená udržovat ten stroj, aby běžel co nejlépe to jde, udržovat to tělo zdravé. Because we need the body for inquiry about the absolute truth. Protože to tělo potřebujeme, abychom se mohli dotazovat na absolutní pravdu. In the purport here, Srila Prabhupada uses the word introspection. Prabhupada tady ve významu používá slovo introspekce. Because that's the effect if one becomes attached to things for one's sense gratification, it becomes a meditation, and one starts to see only a little part of the picture and lose the sight of the big picture. Když se někdo připoutá ke smyslovým objektům, svého požitku, tak vlastně on se k tomu připoutá a on ztratí vlastně ten celkový pohled. On vidí jenom malou část celkové reality. And that's a quality of the people in Kali Yuga. No, tohle jsou vlastnosti lidí v Kali Yugu. Prayanopayusa Sabya Kala Pasmi Juhejana Manasmanamatiyam Nandabhakyupadra. They are always disturbed and they are short-sighted. Je popsáno, že lidé v Kali Yugu jsou dostali rozrušení a taky jsou krátkozrací. They only see the moment of enjoyment. Now I'm going to enjoy. Vidí jenom ten krátký okamžik toho požitku. Já teď si budu užívat. So it becomes a meditation. Tak z toho se stane celá meditace. Dhyate meditation. Dhyate, je to meditace. Dhyate visyapum samsanghas tesvajate sangha sangyate kama kamkod vijayate. One meditates on objects of the senses and becomes attached. Slova medituje o smyslových objektech a připoutá se. Attached means
one creates expectations of future enjoyment, bodily happiness. A to znamená, že on si vytváří budoucí očekávání, si očekává budoucnu, jak se bude užívat, medituje o tom. But it never happens to the extent that one is fully satisfied. Ale nikdy k tomu uspokojení nedojde, nikdy ta osoba nebude plně uspokojená. Then one becomes frustrated, angry, and so on. Potom člověk je frustrovaný, nahněvaný a tak dále. And one becomes totally absorbed in this sense gratification. Je úplně ponořen v tom smyslovém požitku. And there is no thinking about who am I, where do I come from, where do I go after death. Vůbec nepřemýšlí o těch věcech, jako kdo jsem, odkud pocházím, kam půjdu po smrti. Death is coming. Přichází smrt. That one forgets that. Na to zapomínáme. That yes, I'm going to be eternally happy in this world with sense gratification. Jestli si já budu věčně šťastný v tomhle světě smyslovým požitkem. It will be all right. Bude to v pořádku. That, but no, it has no permanent value. Ale ne, tohle nemá žádnou trvalou hodnotu. It's because that is what the sages are saying. To je to, co říkají tady ty svědci. Jezus som spasiabural do Guyana Evertradian van de Kantian Natis Ramate Buddha. The sages have concluded that engaging in sense gratification, the reaction is suffering. Ten verš říká, že svědci došli k závěru, že když se někdo zaměstná s svým požitkem, tak výsledkem je utrpení. And it's not worthwhile because it's temporary. A vůbec to za to nestojí, protože je to dočasné. So to be peaceful in this world, first I must live a simple life. Takže za prvé, aby někdo mohl žít klidně v tomhle světě, tak musí žít jednoduchý život. Simple living, high thinking. Jednoduché žití, hluboké myšlení. Becomes more and more difficult in Kali Yuga. Toto je v Kali víc a víc obtížné. That you become easily entangled in so many things. Samo se zaplétáme do spousty věcí. So that is austerity of the mind, simplicity, living simple. To je říkání mysli, žít jednoducho, žít jednoduše. That because in the present day and age, people are unnecessarily engaging their mind in so many different ways of sense gratification. V současnosti lidé zbytečně zaměstnávají s různými formami smyslového požitku. And by that there is no way that the mind becomes satisfied. A tím způsobem není možné, aby mysl byla spokojená. Instead of absorbing in all these things of this world, Srila Prabhupada writes, one should become absorbed in the stories of the Puranas, the Mahabharata. Prabhupada píše, že místo toho, aby jsme se zabývali věcmi z tohoto světa, tak bychom měli svou mysl zaměstnat příběhy z Purán, z Mahabharaty. Then one becomes purified. Tak se očistíme. And gets knowledge. Získáme poznání. So mana prasada will also come when we really think of the welfare of others. Takže tato spokojenost mana prasada opravdu přijde, když se zaměstnáme tím, že budeme přemýšlet o tom, jak pomoci ostatním. So Krishna consciousness means thinking of the welfare of Krishna, thinking of the welfare of others. Vědomí Krishny znamená přemýšlet o tom, jak činit dobro Krishnovi, jak činit dobro ostatním. And less thinking about oneself.
a méně přemýšlíme o sobě. That yes, and then you have a gravity. Tak získáte tu vážnost. Gravity means gravity comes when we understand how we are in difficulty in this world. Vážnost přijde, když pochopíme, jakých potížích se nacházíme v tomhle světě. The last days we heard so much about devotees suffering from diseases. V nedávné době jsme slyšeli spousta zpráv o daných, kteří mají různé nemoci. Of course, we hear from the Bhagavatam's Brexit only 7 days to live. Víme, že z Bhagavatamu, že Maharaj Pariksit měl jenom 7 dní života. We know death can come at every moment. Víme, že smrt může přijít kdykoliv. So then you become sober. Pak budete jako vážní. You stop making plans to become happy in this world. Přestanete dělat plány, jak se stát šťastným v tom světě. Prahlad Maharaj said, if one tries to become happy in this world, that's the beginning of one's unhappiness. Prahlad Maharaj říká, že když se někdo pokouší stát šťastným v tomhle světě, to je začátek neštěstí. And if one stops to try to become happy in this world, that's the beginning of one's happiness. Když se někdo přestane pokoušet být šťastný v tomhle světě, to je začátek štěstí. Because if you live simple and you have that gravity, then surely you endeavor to control your senses. Protože když žijete jednoduše a máte tu vážnost, tak to postupně snažíte ovládat smysly. You endeavor to purify your mind. Snažíte se očistit vaši mysl. Purify the mind from lust, anger, greed, and so on. Očistit mysl od tíče, hněvu, chamtivosti a tak dále. So that's a divine quality. To je božská vlastnost. Abhaya, Sattva, Samsudhir. The first quality, divine quality mentioned by Lord Krishna in the 16th chapter is abhaya, fearlessness. První z vlastností, transcendentální vlastností, které Krishna opisuje v 16. kapitole, je abhaya, což znamená nebojácnost. Sattva, Samsudhir. Strive for purification of one's existence. A další je sattva samsudhi, neboli snaha očišťování vlastní existence. So what does it mean, striving for purification of one's existence? Co to znamená snažit se o očišťování vlastní existence? It's getting rid of the mind of all the contamination of our consciousness in the mind. To znamená snažit se zbavit veškerého znečištění, které se nachází v naší mysli. And that's part of the yoga practice. To je část jogové praxe. Bhagavad Gita 5.11. Kayena manasa buddhya kevala indiyarapi yogana karma kovanti sangha sattvatma sudaye. The yogi is abandoning, so it's 5.11. The yogi is abandoning attachment, actually body, mind, intelligence, and even with the senses, only for the purification of one's existence. Tak 11. Jogíni zříkající se připoutanosti jednají tělem, myslí, inteligencí a dokonce i smysly jen v zájmu očištění. So, and Srila Prabhupada in that purport refers to nectar of devotion. Srila Prabhupada tam ve významu se odvolává na nektar oddanosti. Hiya yasya redasya manasa karmana manasagiri nikalash abhavasya su jiva mukta sauchaste. If we act
in Krishna consciousness Když jednáme ve vědomí Krishny and use our body, mind, intelligence in the service of Krishna, a používáme naše tělo, mysl, inteligenci, všechno ve službě Krishnovi, then we act as a pure soul, as the soul. tak jednáme čistě jako duše. Then we act as a Jivan Mukta, a liberated person. Tak jednáme jako Jivan Mukta, osvobozená osoba. So if we are, and that will really satisfy us in mind. Tohle nám přinese skutečnou spokojenost mysli. Otherwise, Jinak, what happens? co se stane? And we have Prahlad Maharaj explaining to his father. Maharaj to vysvětlil svému otci. Materna Krishna Bharto Svatovamito Patyeteriya Vatanamanandropi Vishatam Tamisham Punas Punasarvata Sarvananam. So Ananda Gopir, your senses will be uncontrolled. Ananda Gopir, tvoje smysly budou neovládnuté. This means the senses will control the mind. To znamená, že smysly budou ovládat mysl. And the mind will by the push of the senses, misuse the intelligence for sense gratification. A tím tlakem smyslu mysl bude zneužívat inteligenci pro smyslový použitek. And what's the result? A jaký je výsledek? Vishatam Tamishram, you are on the path to hell. Tam jsi na cestě do pekla. Puna sarvita sarmananam. And then you do always the same stereotype activities that chewing the truth. Tak děláš pořád ty stejné stereotypní činnosti, žvíkáš přežvíkaný. The materialistic persons get up in the morning. Materialisté ráno vstanou. And it begins with the worship of his worshipful deity. A začnou uctívat své uctívané božstvo. His worshipful deity is the body. Jeho uctívané božstvo je tělo. Cielo, the body. Tělo. That's his object of worship. To je jeho objekt uctívání. And if he's a little pious, Když je ta osoba trošku zbožná, most people don't do that. většina lidí to teda nedělá. They do abhishek for their deity. Take a shower. Nejdřív udělají tomu božstvu abhishek, nebo se vykoupají. And after that, they are dressing their deity, Poté své božstvo obléknou, offering food to the deity. nabídnou božstvu jídlo. And then they go out on Sankirtan, promoting the glories of their deity. A potom jdou ven na Sankirtan, aby hlásali slávu svého božstva. But it's every day the same thing. Ale je to každý den to samé. They are reading the newspapers and the radio from the early morning. All the contamination is going into their ears and their minds. Od rána si pustí rádio, čtou si noviny, tu všechno tu kontaminaci tam pouští do mysli. And every morning the same thing they eat. A každý ráno jí tu stejnou věc. Coffee, some intoxicants and this and that. And every day the same thing. Kafe, nějaké intoxikanty, každý den to stejné. They become absorbed in chewing the truth. Always the same thing. A ponoří se do žvíkání přežvíkaného. Pořád to stejné. And what's their problem? Jaký je jejich problém? They don't know what the goal of life is, to worship Krishna, Krishna. Oni neví, že cílem života je uctívat Višnu a Krishnu. But we have the example of great devotees like Srivas Thakur. Ale příklady velkých vodaných, jako byl Srivas Thakur. He was not worried about his maintenance. On se vůbec nestaral o své udržování. Somewhere or another, he got always wealth and for his worship of the Lord.
A takže ona vždycky přišlo o nějaké bohatství, aby mohl uctívat Pána. So he was not absorbed in working for money and so on. He was just doing his puja, his service. On se nezajímal o to, aby nějak vydělával peníze, on byl jenom ponořen ve své službě, ve své půdě. And Lord Chaitanya one day came to Srivas Thakur. A jednoho dne Pán Chaitanya přišel za Srivas Thakurem. And he said, hey Srivas, if tomorrow the Lord, one day tomorrow the Lord does not bring food for your family, what will you do? A říkal Srivasovi, co bys dělal, když by zítra nejvyšší Pán nedal jídlo, nezařídil jídlo pro tvoji rodinu. And Srivas, he clapped 3 times in his hand. Srivas dvakrát zatleskal. And he said to Lord Chaitanya, then my family and me will fast and chant Hare Krishna and we will be happy. Tak říkal, odpověděl Pánu Chaitanya, no tak potom já a moje rodina budeme držet půst, zpívat Hare Krishna a budeme šťastní. And Lord Chaitanya said, and if a second day Krishna does not bring the food. Pán Chaitanya říká, no a co když i ten další den Krishna ti nedá jídlo? Srivas Thakur clapped 3 times in his hand, said, then we will fast and chant Hare Krishna and be happy. Srivas zatleskal 3krát a říkal, no tak budeme držet půst, zpívat Hare Krishna a budeme šťastní. And then Lord Chaitanya said, and a third day. No a Pán Chaitanya říkal, no a co když i třetí den? And Srivas Thakur said, then we will all go to the Ganga and drown ourselves. Srivas Thakur odpověděl, no tak pak půjdeme všichni ke Ganze a utopíme se. He had so much faith in the Lord. Měl takovou víru v Pána. We had also Ambarish Maharaj. He was just doing his puja every day, and his whole empire was running. No, taky víme, že Ambarish Maharaj nedělal nic jiného, než každý den dělal svou půjču. A jeho království pokračovalo dál. Everything was taken care of. O všechno bylo postaráno. So, any questions? Nějaké otázky? Of course, we should not imitate Srivas, but Samozřejmě neměli bychom Srivase napodobovat. yes. If the devotee realizes that he's taking the wrong direction, that he's striving for sense gratification, what is the good thing like? How does he drive the mind back to the wrong? Když ode mě zjistí, že začíná jít špatným směrem a že začíná se zabývat svým požičkem, tak jaký způsob by to měl napravit, jo? Jak se znova vydat tím správným směrem. Jak se znova vydat tím správným směrem. That may happen. A to se může stát. My experience with that is that yes, the mind starts to dwell on things. Moje zkušenost je, že když mysl začne jako dlít nějakých věcí And it creates some attachment. a vytvoří nějakou připoutanost. But if you have a good sadhana and so on, Ale když máš dobrou sádhanu a tak dále, and you are hearing sufficient, a dostatečně nasloucháš, in the back of your mind you have your intelligence saying, yeah, but it's not so good. tak v pozadí té mysli máš svoji inteligenci a ta říká, ale to není moc dobrý. And finally you don't do it. A nakonec to neuděláš. But these things will be there. Ale tyhle věci tady budou. The mind has a tendency to think, yeah, on the other side, the green looks
the grass looks greener. It's better there. Ano, ta mysl má ten sklon myslet si, že za plotem je tráva zelenější. But we know as devotees that we have been put in a certain position by Krishna, according to our previous karma. My jako oddaně víme, že Krishna nás dal podle naší předchozí karmy do nějaké pozice. It's better to tolerate it and not to change it. Je lepší to tolerovat, než se pokoušet to měnit. If you try really to change it, you create 3 new problems. Když se budeš pokoušet, That's all. když se budeš pokoušet to změnit, tak vytvoříš 3 nové problémy. To bude špatně. That does not mean that if you are sick, that you don't have to take care of that. To neznamená, že když se onemocníš, tak se o to nemáš starat. No, we must act as everything depends on ourselves, but knowing at the same time that nothing depends upon us. Ne, my musíme jednat tak, jako by všechno záviselo na nás, ale zároveň vědět, že na nás nic nezávisí. These are the words of Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj. Jsou slova Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj. But that's one scenario when there's a good sadhana and one does not do it. Že to je jeden scénář, když někdo má dobrou sadhanu, tak tu věc potom neudělá. Although the agitation of the mind is there. Ačkoliv nějaké rozrušení od mysli tam je. But sometimes the mind is too strong. A někdy ta mysl je moc silná. And then finally we have to go to it. A nakonec my tím musíme projít. But it will not work out. Ale ono to stejně nebude fungovat. Krishna will frustrate us again and again. Krishna způsobí, že budeme znovu frustrováni. And then you will learn. Pak se poučíme. That's what Srila Prabhupada said. There are different ways of learning. Prabhupada řekl, že jsou různé způsoby, jak se někdo učí. One hears that stealing is not good, and one refrains from stealing. I'm not doing it. Někomu stačí, že zaslechne, že krást se nemá a on prostě to nedělá. That's the second way is, yes, one has this tendency to steal. Druhý způsob je, že někdo má ten sklon krást. But then he sees how a thief is caught by the police and punished, and say, okay, I will not do it. Potom někde ale uvidí, jak chytili nějakého zloděje a policie ho potrestala a potom vlastně řekne, dobře, tak já to radši nebudu dělat. And the third way is, one steals and one is arrested by the police, and then one learns, yes, I should not do it. A třetí člověk to udělá, něco ukradne, potom je potrestán a potom se poučí a řekne, tak já to teda dělat nebudu. But if we have a good sadhana, then we learn just by here. A když máš dobrou sadhanu, tak se můžeme učit pouhým nasloucháním. And the mind may be agitated, yes. A někdy mysl může být rozrušena. But we overcome that. Sorry? We will overcome that. Ale my to překonáme. So, does that help? Stačí takhle? Okay, something else? Ještě něco? Good, thank you very much. Já moc rád. Yeah. Shanti Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai.